Já jenom kontrolně, tady pan Odvárka, prosím. Je to dobrý. Tak nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým jsou bratři Jan a František Nedvědovi. Dobrý večer, pánové, děkuji vám, že jste Dobrý přišli. Večer. Já jsem rád, že jste přišli taky spolu, protože to je určitá vzácnost. Nehledě k tomu, že já o vás pořád čtu, že spolu nemluvíte, tak mě překvapilo, že jste byli ochotní přijít vůbec spolu. Ale jak to je teda? Asi spolu mluvíte? Ne, moc čtete. Jo? Protože mě nic takového už, ale jak dlouho, 4 roky, prosím tě, mluv se mnou chvilku. Pro dnešní večer. Pro dnešní večer, výjimečně. 4 roky hrajeme a vydáváme to. No to jsem čet právě, že hrajete, vydáváte, zpíváte, že všechno jako vypadá, že jako jste spolu bratři. Jo, vy myslíte, to my jim diktujem. Jo, ale... No, vždycky, když někdo přijde, tak František jim řekne, ne, nemluvíme spolu, my spolu hrajeme kvůli prachu a tak. A jinak spolu... to opravdu napíšou, no. Jane, tak vy už jste tady po třetí, vy jste tady nejčastější ze všech vůbec, vy jste král toho pořadu, ale z hlediska návštěv, takže bychom mohli dát občas slovo taky Františkovi, co říkáte? No, nedat. Ale to máte od dětství, pánové, že vy jste takový míň mluvnej, nebo se míň prosadíte určitě? Ne, to bylo opačně. Tak já jsem se ptal Františka teďko. No to je mi dost jedno. A nechal bych to na něm. Jestli schválně odpoví. Ano, já jsem vždycky byl trošku vzadu, z ano. pohledu zvenku. Ano. Ale já jsem tam byl spokojený. Vám to vyhovovalo? Mě to vyhovovalo, protože ale jsem nemusel taky... nikomu odpovídat, já nemusel jsem nic říkat. No, a lidi otravujou teda. Ne, ale to já chápu, ale myslím, i doma jste to tak měli? Jsme doma spolu vůbec nebyli. Od malička jsme žili každý úplně naprosto svůj život. To je zase tak vážný, pane Klaus, neřekněte nějaký vtip nebo něco. Počkejte, protože... já nemůžu za to, že vaše dětství je tak vážný. No to vůbec ne. Jste měl říct, my jsme měli velmi vážný dětství. Naše dětství bylo veselé, jo. Ale každý jsme byli na svojí lajně. Na co to je ta lajna? Tak my jsme třeba chatu v Lukách pod Medníkem. Ano. Brácha se ráno vytratil na mravenčí skálu. Sluníčko, příroda, já s chlukama dostanu. Vy jste celý den hulil ve stanu? Skoro. Já jsem to jsem měl nádherný dětství. Víte, říkám. Takový vyhulený, jako. Já taky. No a lišilo se to třeba nějak, pokud šlo o dámy? Jako který z vás víc inklinoval k ženám třeba, jako myslím, v dětství, že jo? Já o něm nic nevím. On vždycky byl stranou. Tak máte šanci se to dozvědět. Tak koukej, ven s tím, jak to bylo s tou? Já o něm vůbec nic nevím. Ale tak jak jste to měli vy, teda jak jste to vnímalo? Jako brácha s holkama, viděl jste to někdy s holkama? Já jsem ve 12 dostal po luce, v 15 první ženu, ty bylo 45 a v 17 jsem se oženil. Já se napiju, teď můžu? Můžete. Abych se taky napil. To je všechno. Já vám dá. Jo. Počkej, jak to mi to, říkala paní. Jak vy víte přesně všechny ty věci, jak no jste to jmenoval? Já se totiž na tenhle pořadí vám, víte. Ne, ale jak jste to jmenoval, jo, to pořadí? Poluce? Poluce, první dívka a v 17 jsem se oženil. Jo, vy jste se v 17 už. Ono mi bylo 18 a den nebo kolik, no. To je... Jo, a vy, Františku, Poluce? Já jsem počkal. No. Jo, takhle, jo, jako, kurikulumite. Poluce tak, taky byla, ale shodou okolností pak byla i starší. No to máte teplý. Já nemám žízeň. Vy nemáte žízeň. Ne, já jsem se napil, aby neměl jenom von. Jo, takhle. Panové, vy jste od sebe o kolik? O rok, ne? Dej to na stůl. Víš mi, ne? To nebylo. Já to vzal, že jsme už zase ve stanu. Cigárko. Tady zatím, ne? No, ale vy jste o rok od sebe, ne? O rok. Bratr je 1947 a já 46. Hmm. Bratr se narodil 19. září a 24. září. A ještě to máme někde. Sestru se narodila 3. září. Ano, a ta je zase ještě o rok starší. Ta je o 2 roky starší. O 2 roky starší. Tatínek přišel z koncentráku, hub, a byla ségra. Pak si odpočinul, udělal kvalitu a pak ještě za rok udělal... Takový vejškrabek, jako. Nebo ne.
To ne. To byla docela dobrá. To byla docela dobrá pozice. To vůbec, on se smál celý dětství. Já plakal nad každou kytičkou a já nevím na čím. A prosím vás, co vás jako rozbrečilo nad kytkou? No citlivý člověk jsem byl. Čili vy jste vyšel a tam sedmikráska a vy jste hned začal? No sedmikráska ne, ale já nevím co. Agáty tam byly a byly Akát takový... Vás, ano, Akát, Akát je plevel v podstatě. Pro vás. Ale pro nás biologie a lidi, kteří se zajímají, vědí, že agát je ozdobná. Mimochodem, a to jste nemohl jako dítě vědět, tohle všechno o agátu. Já to cítil, já to nevěděl. To je s tou ženskou to samý. Čili vy... Já to taky jenom cítil a nevěděl. No a to je půdový, to je jako no normální. Jo, ale proto jsem se oženil tak brzo. Jsem nevěděl, co dělám a přišlo mi to jako dost dobrá legrace. No. No. Tak ta vaše zkušenost s ženama jako je zajímavá, Jane. Jak to vůbec vypadá teď? Nebudu muset vyprávět nic. Vyprávět? Zkušenosti. Jak ne, to vypadá jako, teď? Jak to vypadá teď, myslím, je to dobrý. Vypadá to tak, že už jsem opět s Pavlínkou pořád už 10 nebo 12 let. My ji tady vždycky spolu probíráme. Já právě jsem si říkal, jaká bude další otázka. Pořad, který se o to zajímá. Citlivě. Úplně stejný a až nutně stejný. Žijeme, jíme, vstáváme, pracujeme. Detaily už nemusím. Ne. Tak, to je všechno. Ale jste šťastný. To jste se neptal. To se ptám. A Franti se neptáte na to mě? To se zeptám po vás potom. Na Pavlínku? Ne. No pokud by byl František šťastný s Pavlínkou, tak bych vás přeskočil. Tak bych vás teď přeskočil. Štěstí je krásná věc. Jo. A co vy, Františku? Dobrý? No, no jako v těle těch, jak se na to koukal třeba, tak vy jste bratrovi údajně pomohl v té době. Tady máte manželku. Já mám spokojený manželství. No a vy jste takový, já myslel, že někdo bomba. Ne, ale vy jste takový klidnější asi než... Ano, já jsem Jan, usedlej pán. Usedlej pán. Hmm. A to bylo tak vždycky, když jste byli malí, že Jan byl trošku takový... Já jsem byl vždycky trošku vzadu. Upozaděnej. A ne, sám. Sám, jo, držel jste se. Rád jsem tam byl. Vzadu jsem byl rád. No a teďko jste vydali desku, není to tak dlouho, že jo? Ano. V prosinci nebo kdy? Vy o ní víte? Já, že, představte si, že my jsme prodali nějak jako hodně těch desek, že do dneška nás nejenom, že nepožádali o interview, nebo že televize... Můžu na chvilku stát. Ano. Dobrý večer. Já přijdu, nebojte se. On jde pro CDčko. Ne, to je stáří, on musí. Jo, takhle. Jo, takhle. To se ti to tluče, když jsi mladej. Představte si, že my jsme vydali CDčko. No. Po 16 letech. Nebudete věřit, že nikdo za náma nikde nepřišel. Nikdo po nás vůbec... Klíče. Cože? Klíče. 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 Já jsem říkal, že něco přijde. No, a ona si neví, kde jsou ty klíče teďko, pan Jan. A to se ti chce teď jet z domu s klíčem? Já nemám klíče. Nemá klíče. Ale ještě nejedeme domů, pánové, ještě pořád jsme jako tady. Vidíte, teď už se nehledejte, on brácha odešel. Tak já jsem v televizi a on chce klíče. Já by, ale tak je nehledejte, on už odešel. Nehledejte. On mezi tím zapomene, že to hledá, vrátí se. Vůbec zapomene, podle mě už je někde na Staromáku. No. Takže o tu desku, po 16 letech bratři Nedvědi. Pozor, přichází František, něco. Musíš je mít. Musíš mít ty klíče. Deska nebude. Já jsem přivez jako správný zástupce své rodiny, jsem přivez CD nové ukázat. Ano, to jste hodnej. A dokud mi Honza nedá klíč, tak nebude. Ale Honza tvrdí, že můžu klíče vstát? Nemá. Můžete. Jestli vám to pomůže. Ježišmarja, vy jste byl v takovém jako stavu. No hele, jestli máte děravý kapsy, že to hledá. Kaj for. A dělej. Ještě. No. Představte si to, že po 16 letech my máme prodaných miliony desek. To ano, taky to nikoho nezajímá. Pozor, František.
A už jsem zase tady. Tak zařízeno. Tak rychle jsem nikdy nečůral. Tak po 16 letech a my jsme prodali, znovu říkám, miliony desek za těch svých. O to taky nikdo neměl zájem, dokonce, když jsem, myslím, řekl na firmě, že bychom měli oslavit, já nevím, 4,5 milionu, tak mi řekli, že to nejde. Pak jsem se dověděl, že by to vlastně mohlo poškodit i ostatní interprety. Ale to si asi nestěžuju, mě 65, já si stěžuju jen na málo co. Ano. Víte, pane Kalousek. Kalousek mě neříkejte. Ne, mě přidali důchod jenom 220 korun, proč to neudělali 300 nebo 200? Tak. No ale vy jste pracující důchodce a dobře pracující, ne? No ale na důchod jsem si šetřil celý život, starý člověk dneska. A my jsme to dodělali. A tak já se ptám, proč někdo z té ČT jedna, nebo nevadí to, že to říká? Ne, nevadí, ne. To by taky ne. Vadí. Nepřijá, neřekne, bratři, co kdyby jsme s váma udělali interview? Přichází další nedvěd. No ale... Pánové, když vidím, jak to jde s tím CDčkem, tak je obdivuhodný, že zorganizujete koncert. Jak to? Povedlo se? Povedlo, ale prožili jsme tady drama na celý večer. Ale děkuju vám moc krát. Cože? No ne, to je... To stojí 300 korun, pane. Vy jste mi ho přinesli ukázat jenom. Jak vám mám takovou prosbu? Ano. Za mnou vždycky chodí lidi a říkají mi za bráchou, hele, mohl bys popřát a moje žena má tohle, nebo dostal, já nevím, co všecko. A já vždycky teda z toho podotýkám, Maruško, my ti teda zahrajeme k tvýmu svátku. Já mám kamaráda, který mu bude 70 let. Nikdy jsem nikde nikomu vodníkať nepřál. Ano. Mohl bych mu popřát. To víte, že jo, kterou kameru byste chtěl? Kameru? Tadyhle do tý. Veliteli, všechno nejlepší. Děkuju vám, to je všechno. No a já teď... On chce asi veliteli popřát taky Bratišek. Ne, já toho velitele neznám. Já bych to Zdolenku... Vláďa. Vládíku, všechno nejlepší. A jinak mávám všem. Mávám všem. No a nevadí vám. On se to pořád pak trošku krátí, když tam tohle nebude. Ne, nebude vám to vadit. Tak tohle zrovna mi vadit bude. To by vám vadilo. Protože velitel mi vyrazí z družstva. A budu mít týden prostný od 6 hodin. Ale co to je, velitel, kdo to je? To vás nemusí, pane Krau, zajímat. Ale zajímá. Ale zajímá. Podívejte se, teď mě to začalo zajímat. Teď? Jak jste řekl, že nemusí, tak je to bývalý velitel protivzdušných sil. No ale tak proč jste mu tak srdečně chtěl popřát, Láďovi? Stučky. Mám ho rád, to je švagr. Je! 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 Jan a František Nedvěnovi. Až mi jednou vyrazí z nebeskýho tepe černý vlak a naloží mi na vagóny všechny hříchy starý nákladák. Snad mi věčnej průvočí moc nepohrozí, normálně jsem žil. A všechny lidský zákony jsem jako každý skoro do dně ctil. To ta krásná příroda mě naučila, jak pokorně žít. Táta s mámou, kudy se dá a kudy nedá po životě jít. A když všichni koni vstávali a někdo něco k nebi řek, byl jsem vždycky trošku na měko, zvlášť když mě někdo přikryl jednou zdech. A nikdy nebudu se za to všechno stydět, nikdy nebudu si otázky klást, jestli nebylo by něco trochu lepší, kdybych znovu mohl hrát i čas. Mám uši opálenou ze souvězdí jisker a budu vonět kouře, budu mít už. Těm, co učili mě číst u láskejch listek, budu do smrti děkovat už. Až mi jednou vyrazí z
nebeskýho depa černý vlak. Vezmu svoji KPZ-ku, co když nikde zastavíme pak. Pak ještě omluvím se bráchovi, já to nikdy vážně nemyslím. A budu čekat, jak vypadá ten, co se mnou skoro celý život včera. A nikdy nebudu se za to všechno stydět, nikdy nebudu si otázky klást, jestli nebylo by něco trochu lepší, kdybych znovu mohl rádi čas. Mám duši opálenou ze souvězdí jisker a budu honět to, že budu mít nůž. Těm, co učili mě číslu láskejch listek, budu do smrti děkovat už. Nikdy nebudu se za to všechno stydět, nikdy nebudu si otázky klást, jestli nebylo by něco trochu lepší, kdybych znovu mohl vrátit čas. Mám duši opálenou ze souvězdí jisker a budu honět to, že budu mít nůž. Těm, co učili mě číst láskejch listek, budu do smrti děkovat už. Budu do smrti děkovat už. Budu do smrti děkovat už. Jan a František Nedvědovi. Prosím, pánové. Ještě jo, aha.